Krásné pondělní ráno, vážení přátelé, vážení chcimíři, všichni dobří rodáci, mí drazí Slované. Moc vás všechny vítám do nového týdne a pevně věřím, přátelé, že vykročíme tou správnou nohou budovat lepší republiku. Je to třeba jako sůl. Já začnu opět v zemi zaslíbené. Ukrajina má nebývalé úspěchy na moři. Jsou až úplně neuvěřitelné a dokonce je to lekce i pro Spojené státy americké, které by se mohly učit, jak se to dělá. Tohle to mě baví, tyhle ty oslavní články, to nemá absolutně chybu a mně se líbí, že ti redaktoři jsou takový jako poplatní době a umí to prostě dělat tak, aby dostali tu pochvalu od pěti demolice, že píšou krásně. No, občas musí napsat i pravdu, to už potom trochu bolí, ale zase se to neděje tak často, přátelé, takže můžeme být úplně v klidu. Češi častěji sahají po společné evropské měně. To je další masírka. Eury zhodnocují i své vklady. No tak, Češi, Moravané a Slezané to v době krize také dělají tak, že se to rozdělí do několika měn, což byla jedna z věcí, kterou jsem radil před 2 lety a rozhodně se to vyplatilo. Každopádně sázet čistě jenom na euro je úplný nesmysl a zase se nám snaží podsouvat, jak tady potřebujeme euro a jak bez toho eura nikdo nedokážeme žít. Já osobně se domnívám a jsem o tom bytostně přesvědčen, že by to tak mělo zůstat tak, jak to máme teď. To znamená, já jsem zastáncem české koruny. A pokud by mělo být euro, tak by o tom referendum ne, přátelé. Já myslím, že to je pro ně úplně už sprosté slovo. Ty se toho referenda bojí jak čert kříže, přátelé. Ale já se jim nedivím, protože by se ukázalo přesně to, že zhruba 70% lidí v České republice si euro nepřeje. Já myslím, že v každé krizi se ukázalo, že mít svoji Českou národní banku, jejíž intervence na rozdíl od fiskální politiky téhleté vlády pěti demolice se ukázaly jako správné. Kandidát zelené strany v Anglii uspěl ve volbách v tom komunále v Leedsu a oslavil to pokřikem Aláhu Akbar. No to je krásný. Taký roztomiloučký. Já myslím, že to naprosto vypovídá to, v čem, přátelé, žijeme. A teď jsme to chtěli, ne? Tady za to spousta lidí bojovala, aby to tak bylo. Takže čemu se divíme, že to tak teď je? To bude u nás to samé. Akorát, že u nás tady to budou Ukrajinci, kteří budou mít svoji vlastní partaj. Uvidíte, přátelé, dojde na má slova. Bohužel v tomhletom. Život na dluh se stal normálem v Japonsku či Spojených státech amerických. Potížím s veřejnými financemi čelí ale i Česká republika. No budeť by ne. Když on takový člověk s dluhem na krku, s hypotékou a s 2 dětmi, ten je krásně vydíratelný. Tomu utáhnete smyčku a ten jde jak šroubek. To se vůbec přece není čemu divit. To takhle chtějí ty vlády. A na druhou stranu, lidé ještě pořád jich poměrně dost si neuvědomují, že zkrátka žít na dluh jako není dobrý nápad. A věří tomu, že něco vlastní. Věří tomu, že když mají hypotéku na byt na 30 let v tom lepším případě a platí prostě 30 000 měsíčně úplně neuvěřitelné částky, jako v Praze, v Brně, úplně běžně, takže to je jako jejich. Jo. Pak jim to ta banka šmahem veme, když je potom nějaká krize. A že takových lidí bylo a ještě bude, to je naprosto, naprosto jasné. Pětr Fialenko. Česká republika může s Ukrajinou jednat ještě letos. Ta může uspět jen, když bude mít dost zbraní a munice. Nebo nechytrý ten člověk. Jo. Kdo by to byl řekl, že válka se vyhrává početní převahou a dostatkem munice. To je hlava. Ne, opravdu. To je tu škoda. Já jsem rád, že se stal tím ukrajinsko-českým premiérem v podstatě a tady to má spíš tak jako bokovku a tu Ukrajinu má jako hlavní část, protože to je opravdu hlava pomazaná. To je vidět, že má profesuru. No. To víte, přátelé, na to my jako nedosáhneme jen tak. Boj o Afriku. Proč roste vliv černého kontinentu na úkor Blízkého východu? Tak to je jednoduché, kde nic není, tam smrt nebere. A co se týče, a teď se opravdu bavíme o té Rodezii a o té střední části Afriky a těch 7 států, kde byly za poslední 2-3 roky vojenské převraty,
Teď naposledy jsme viděli, co se děje v Nigeru. Ne, tak to jsou přece pochopitelné věci. Tam svoji sféru vlivu ztratili Francouzi, ztratili Britové, bylo to postupné v podstatě. Tak to jako vypadalo nenásilně, i když samozřejmě my víme, že tomu tak vůbec nebylo. A ty Američané, co tam jako přišli, tak teď zase rychle odejdou. Známe to z Afghánistánu, z Iráku, kde bychom mohli pokračovat. A je to po každé stejné, ne? Je to rozsévání demokracie, Pax Americana. No a pak se nakonec ukáže, že to jako tak úplně nefunguje. A Afričané mají rádi Rusy, no, tak jako nejsou všichni nenávistníci. Musíme to tak brát. A když jsme u těch Rusů, přátelé, samý špion to tady je. Opravdu, tady je to tak prošpekováno špiony, že já mám strach otevřít okno. Ministr Kupka. Ruské skupiny opakovaně zaútočily na české dráhy. BIS. Varujeme před útoky ruských agentů sabotážních akcí po Evropě. MI6. To samé v bledě modrém. A takhle bych mohl pokračovat. Zkrátka a dobře, za vším hledej Rusa. Jo, za všechno tady můžou Rusové, i za počasí. Teď u toho osvobození, to tak jako odbočím malinko, tak tam byla nějaká vlajka s hákovým křížem. Víte, ono, pokud by to bylo v historickém kontextu, že proti sobě bojují dvě strany, jako tady v Českém Krumlově to míváme, tak to jo, to pochopím, tam je stan, tam jsou hitlerovci, že jo, tady jsou amíci, bum, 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 jo, nebo zase v jiný částech republiky Sověti, tak je to v pořádku, ale tady to tak jako nevypadalo. A oni se tomu hrozně diví. Redaktoři se diví a politici se diví a teď tomu dávají prohlášení různá, proklamace a tak dále. Čemu se diví? Kdy tady podporují fašisty na Ukrajině a diví se, že to tady je, že ti lidé už nemají vůbec žádné zábrany, to mě vůbec nepřekvapuje. To se bude ještě zhoršovat, to příště to bude prapor z SS, uvidíte. Přátelé, takhle to tady máme. Jak jsem tady říkal a trošku jsem se tomu potutelně smál, když naše média tvrdila, že Rusové nejsou schopni nahradit ty dodávky do Evropy, až ten Gazprom je vlastně před krachem, když 20 let předtím rejžoval jak blázen, tak Rusko plánuje posílat do Číny, jako bych to neříkal, přes Kazachstán přibližně, to se podržte, 35 miliard metrů krychlových zemního plynu ročně. Jo? Už na to mají dohodu, vysadne z Kazachstánu, mají tam prostředníka. A s tím se pojí další zpráva, že bereme čím dál tím více ruského plynu. Ale pozor, s demokratickým razítkem, přátelé, protože to se přeprodává pěkně. Ne, tak ono na té burze to není tolik vidět. Teď tady ty nákupy podezřelé, které činí Česká republika ohledně těch transportů, těch společností, ne, Robin Oil, to byla nádherná malá domu, teda no, malá, spíše velká domu. Každopádně vidíme, jak to s námi ti politici koulejí a myslí se, že jsme všichni úplní pitomci. Eurovolby dávají vztahům ve vládní koalici zabrat. Sociální sítě je ještě přiostřují. Nejnovější spor se rozhořel mezi exposlancem za Piráty Ferenčíkem, jo, a kandidátem do Evropského parlamentu. Danuší Nerudovou samozřejmě, kandidátkou teda. Když ona se cítí bezpohlavně, ona říkala, že existuje více pohlaví, jo, že to máme takhle přijímat. V tom rozhovoru to bylo velmi zajímavé. Tak to je jasné, že se budou špikovat, když oni potřebují se dostat na dobré místečko, na teplé místečko. Navíc Danuší se počítá jako s eurokomisařkou. To bude par excellence, eurokomisařka. To kam se hrabe Jourová, to se bude zahrabat úplně. Čínský prezident Xi Jinping přijel na návštěvu Evropy, je teď v Paříži, potom bude v Maďarsku, pokud se nemýlím. Každopádně navazuje vztahy, utužuje vztahy. Tento hraje nádherně, teda musím říct. Jako jestli někdo tu mezinárodní politiku ze všech těch států hraje bezvadně, tak Čína. Vždycky to uměli a teď jsou v tom, mi přijde jako čím dál tím lepší. Přátelé, já myslím, že zprávy stačily. Já vám popřeju, abyste měli krásný den, úspěšný den, aby se vám všem moc dařilo a na kávě s Vojtěchem na viděnou.